Imamo evo došao videa, a današnji video vam da žegnu recenziji na tank KV-1S. Co bych řekl, že to je jeden z nejlepších šestkových těžkých tanků, protože hrozně si užívám. A hned vám řeknu proč. Než začneme dělem. Dělo je totálně skvělé. Poškození 400. Prostě úplná nádhera, prostě těm šestkám dával za ty 4 kila nejvíc hečkem za 500, to prostě jako je skvělý. Pak pohyblivost. Nádherná prostě, jedete 38, 40, prostě úplná nádhera taky. Pancíř to má takové jako dá se, sem tam to něco dingne. Na přední plát, jako kde je řídícím kulometem, tak tam teda co se dá probíjet, to samé do kopulky, to je hodně velká. A jinak jako ten tank není špatný. Jeho jeden z největších problémů je to, že často hoří, takže bych doporučil tam jako vezet hasičák, protože to jako je normální, si myslím, že se tam to hodí. Vybavení jsem zvolil takové, takže tak. A munici takovou, ono jako munice to má v celku málo, ale tak jako na to, že to dává po těch 400, tak si myslím, že to vůbec není špatné. No. Tak to by bylo docela kávé dnesce. Jestli se ptáte, kde jsem vzal tu kamufláž, není z žádných turnajů, asi před měsíc, nebo před 4 měsícema byl ten Battle Pass, kde byly fakt jako pěkné kamufláže a sehnal jsem mu na něm tady to, tohle kamufláž, takže jako skvělé. No. Tak jdeme do první bitvy. Uvidíte, jako ta mobilita je skvělá. No. Zrovna ten matchmaking není úplně skvělý. Jako teď prostě reálně mám chudět na ty střední tanky, protože uvidíte, ne? Ale tady uvidíte tu, třeba ještě tu pohyblivost. Prostě jedete 20 a to prostě bylo 7 sekund, jako to na těžký tank. Jako jo, mám už tam 100% posádku, to je jasné, ale tady vidíte prostě 40 si to drandí. To je to těžký tank jako, to by třeba nějaký střední tank mohl závidět. Už jsem prostě na pozici, no tak tady mě spodli. Bohužel tady je ty Tiger P, což to jsem teda nečekal. Myslel jsem si, že pojede někam jinam. On prostě jede jolo, tady vidíte. Prostě jede jolo. Typek. Jsou přesně ti hráči, kteří prostě si vyberou jedné hráče na tady. Jako trek mě dá. Prostě. A jsem mrtvej. Kvůli tomu, protože prostě si mě vybral. Jako. Typická hra, prostě tohle třeba nejsou lidi. Já nevěřím, že to jsou lidi, to jsou prostě boti, nic jiného. Počkáme. Jako nechápu proč, jako. Tam tak je strašný hráč, jako. Kdyby ho flankoval, tak jako třeba mu dá jenom jednu ránu, že tímhle jak bude tradeovat, tak dostane zbytečně. No, tady to přesně vidíte, to je prostě ukázka špatného hráče. Ty jasně dorazí, ale to, no, to, to vidíte, prostě blbeček. A prostě Tiger Pass ho takhle ustřílí. Kdyby ho objel, tak to vyhraje, no. A na to, že to prostě byl špatný hráč, tak to prohrajem. Dávno ho měl zničit, kdyby ho objel, nebo nabil APCR-ko, když to stejně není vyhratelné, protože tok je plnej, mám 41, mám 400. Ten se vůbec nikam nedívá. Dostal track a je po něm. No, tak tady jste to viděli přesnou ukázku blbečka, který prostě Tiger PM má 300 HP. Ale tady, ta Tiger PM
No, no, má 300 HP, ale to gadečko je full a prostě ho nezničím. Takže jedna rána. Bohužel, protože jsem měl špatný tým, jako, musím se na nic dělat, ale měl tisícovku, jako, to prostě. Se nedá jinak říct. To nejsou hráči. Jdeme do druhé bitvy. Druhá bitva by mohla dopadnout v celku dobře, ale musel bych mít tým, což to se málo kdy stává. Oni KV2 prostřelím úplně v pohodě. Akce z Jory úplná lahutka pro tento stroj. A rol nehraje, což to je docela problém, jako. Ale jinak by se to snadalo. No, jdem do města a si myslím, že jako tady možná nikam jinam se zase stížákama nedá jezdit. Bylo by dobré, kdyby ta KV2 nejela zrovna sem. Že ona teoreticky mi dá jednu ránu, už na mě neprobije. Je mi divné, že to jako nesvítá. Tak buď tady není, nebo má hrozně špatnou posádku. Tak on je úplně na druhou stranu. Tak je možné, že jejich celý tým tam bude. Ty víte, jak se kávě dneska má docela jako, no, prostě ruský dílo. Ještě lag teda jako do toho byl. Což to je jako hodně velká nevýhoda. A už co jde spolu. Kde jste viděli ukázku toho, kdo mě tím hrozně křivýho dělá. Tak je to ruský dílo, to co chce. A chce, že se teď teprve probudí. To asi nemažu na chleba. A možná ani na chleba. To prostě se trojku zabiju úplně v pohodě. Hajero pěkný, nevím, kde mi dá za ty 300. To bylo hodně důležité, protože to je nějaké nezmocí. Bohužel jsem nezastavil. Ten gargoyle, tak kdyby to chtěl jezdit to potáčka. Ten bohužel trojděle. To vypadá, že to bude porážka. To bych ho musel hrát, ale ne. Já jsem ani nedal ráno. Tady jste viděli zase prostě. Ukázka špatného týmu. To Arlo prostě buď mělo jít za mnou, nebo se mělo vrátit a nezůstat na tom místě prostě. Úplně k ničemu hráč. Každý hráči jsou tak špatní, to nevím teda. Jako. No by to šlo jenom, že musím by prostě něco dělat. Takovýma hráčima. Teď by musel dorazit. Ono se to dá vyhrát, ale musí dorazit Clanvela. Pak to VKčko asi. Clanvel zajel dolevo určitě. Ještě by to mohl vyhrát jako. Je to možné. Kdyby to chtěl, aby se schoval za roh. Kdyby ho aspoň dorazil.
Bohužel, ten hráč byl špatný. No. Aby to nebyla moc dobrá. Taky špatný tým. Uvidíme. Třetí bitva bude aspoň něčemu. No tak uvidíme, uvidíme, uvidíme. Třetí bitva. Špatní hráči AMX jsou úplně na nic. VKčko taky totální tupec. Tupec, tupec. Tupec, tupec, tupec. Sami blbý hráči. No. U toho utka jsem si aspoň trochu přemýšlel, no, což... I kdy? Na druhou stranu, já se tam jako s Black Princem... Když jako ho prostředím, tak M6, já nechci zrovna goldit. A tady byl docela velký kladin. Tam VZ Blaze, to je prostě... By tam mohl... něco udělat. Kdyby mě tam kryl záda. Já jestli mají ty, jestli má Součko velký dělat, tak se na to může rovnou vyprdnout. Jestli to mě vykempí. Tady už by mě někdo spotl, 100%. Tak buď mám zase tak dobrou posádku, nebo tady nejsou. Spotl Sučku, čekal bych, že tady bude Y-ka. Jo. Tak se přesně hraje KV, to profit. Zajet. Teď se despotnu. Podívám se, jestli někdo není z druhé strany. Dobrý, jestli to Sučko tady. Bohužel. Vezet bylo, by ho měl zničit. Tak jako... No, to nebudu mluvit. Dneska mi zrovna RNG nepřeje. Jako já bych musel být hrozně sprostý, jako. Uvidíme. Dneska buď budu dělat informační video, nebo až za měsíc ještě uvidím. To bylo hodně důležitý. Mám Pantera v zádech. To zrovna není moc příjemné. Pantera je špatný hráč. To prostě je to špatný hráč. Musím mě podržit ten VZ Blaze. Tak to je konec. Bohužel ne. Špatný tým zase. Je konec. Mě zničí hned. No bohužel, špatný tým. No, tady jste to viděli, všechny porážky teda. Neprobuji vlastně. Špatný hráč. Ten to jediný by šel, ale tak prostě vez Blaze, já nevím. No neprobije. A to vidíte prostě. Porážky. Samé. Black Prince ho, on úplně ho tady rozbije. Kdyby nebyl blbej v tom Vindikátorovi, tak by tomu dokázal možná i vyhrát. Jako je tam šance ještě na výhru, ale hrozně malá. Skoro vůbec ne. Dívím se ten Panther, jestli má jako třeba nějaký špatný počítač nebo co. Ten Vindikátor to může ještě vyhrát. Pokud zabije toho Pantera, tak teoreticky, teď musí se zastavit.
to je špatný. On mu dá héčkem, no. Tak to je konec asi. Bohužel. Kdyby ho zničil, ještě by tam byla někdy možná šance. Takže tohle by bylo video o KV na SC. A bohužel to je všechny porážky. Ale zatím, čau.